DK Fishing, váš dodavatel rybářských potřeb. No, tak zdravíme z Big Five Challenge závodu. Ahoj, čau. Máme za sebou půlku. Zatím se nic výrazného neudálo, ryba moc nejde. My jsme nějakou rybu pochytali, nějaký body jsme zapsali. Zatím se držíme na čtvrtém místě. Dneska ráno nás předčili kluci o dvě místa dál s pěknou, nádhernou rybou 104 cm přes 16 kg. A ve výsledku je to takový, že velká ryba nejde. Taháme samý malý ryby, násadový ryby a snažíme se přes ně prokousat a něco vymyslet. No. A celkově závod jako zatím asi dobrý. Náš sektor bych řekl, že má o co bojovat. Bohužel zbytek závodníků z druhého sektoru jsou téměř bez ryb, takže tam jako panuje velice ponurá nálada. A bohužel to vypadá, že se to zatím jako nějak jako výrazně asi ani nezmění. Jestli kluci chtějí něco dodat, co? Ryba v našem sektoru určitě, ryby se tady házejí, ryby se tahají, ale prostě problém prokousat násadu, co tady teďka momentálně. No. Tak to dostat se k rybě k těm 5 kilům je prostě problém, no. Zkoušíme prostě všechno možné, ale jak říkám, nebo jak říkal tady Tomáš, jako je to prostě problém, jako záběrů je dost, ale prostě dostat se k lepší rybě. No. Takže jsme rozjeli taktiku, dva pruty prostě opravdu necháváme na větší rybu. Jsou tam dobrý koule, kterým věříme, a druhý prostě jedeme takový ty roný rigy, pufinky a tyhle ty věcičky, malinký popičky na tu menší rybu, prokousat se přes tu malou rybu, prostě tý větší, jestli tam nedojede rozbírat nějaký zbytek. No. Určitě, já bych tomu taky dodal, že Tomáš tady řekl, bohužel, že sektorá netahá, tak za mě to naopak bohu dík, že sektorá netahá, protože my moc těch ryb větších nebo bodovaných taky netaháme. Na rybu jsme se začali nějak pravidelně dostávat, sice to nejsou body, ale věříme, že když těch ryb nachytáme víc, tak nějaký ty body se tam spletou a nějakou pěknou rybu uděláme a popereme se o ty přední příčky, když už ten závod je takhle rozjetý. No jo. Každopádně ještě druhá půlka před náma, tak budeme bojovat. Držte nám palce. Vzdáváme to. Věříme. Ahoj. Ahoj.